I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down. All around this empty town, I'm searching for the lost and found. But you don't care, you're unaware. Keep moving like the sky. Právě jsem začala stříhat tohleto video a uvědomila jsem si, že jsem vlastně vůbec neudělala začátek. Takže čau, vítám vás z tohohle videa a v tomhle videu to bude dlouho očekávaný vlog z Anglie. Pokud vás tohle video bude bavit, určitě dejte like, odběr nebo nějaký komentář. No a já už to nebudu dál obkecávat a my můžeme jít na to. Kámo, tak se ale třeba zapni, ne? A čo se? Google, já to ročím. My už jste to tady normálně úplně obydlili a už tady mám YouTube, jak to rozbyla. Hej Baro, a tohle to si chtěla dát ten porce? Jo. Jak moc dlouho jsme jeli? Já nevím, ale bylo to moc dlouho. No, jdu si koupit kafe, protože jinak asi usnu. Jo. Jasně, vylíme to. Mám kávu, jsem happy. Baro. Dostali jsme nějakou takovouhle blbost. Myslím, že to nikdo vyplňovat nebude, ale dobrý. Prpiska, jo. No, tady padají prpisky, jo, takže je tady musím vylobovat. Ahoj, ahoj. Já kamo tam. Anděl. Jsme asi v Praze, tak nějak hezký zápas, ale nejde vidět. Tohle se říká zoufalství. Máme skoro 7. Jsme z Plzni. Takže my celý den jenom českem. Další přestávka, Báro. Co to říkáš? Co se vyspá? Já se chce spát hrozně. Chci taky spát, no. A někdo se tady rozhoduje si dát kafe, že? Berva. Dám si kafe, a bude to dobrý. Tak jo. Já bych chtěla vidět jednu věc, jo? Jaký je rozdíl mezi že Sugar Free a mezi Zero? I don't get it. Nechápem. Kolik je hodin, Baro? Time? 19.36. 19.36, tak kde jsme? To nevíme. Na benzínce, na benzínce jménem Fresh Corner. Dneska nedojedem prostě už. Jo, a ten kocor, co tam mele, mě pěkně sere. Nejde nic vidět, ale ztratili jsme úplně kontakt s okolním světem. Přijeli jsme německé hranice a nemáme ani Wi-Fi-nu. Ani jako Wi-Fi-nu, protože ten bus je trošku postižený a nemáme data, tady nejdu. Aha, světlo. Baro, pozdrav Elinu. Půl 11. jsme na benzínce v Německu. Kolik je? 14:30? Já mám křeče v břiše. Mně se nedá sklopit sedačka. Nejde tady vůbec nic vidět, ale byli jsme na nějakých kontrolách, kde na tom kontrolovali pasy. Jo, ale dvakrát a je to nechápem. Teď půjdeme na trajekt, ale budu tam taky brát jenom mobil. Bojím se o foťáček, jo, takže si tam beru jenom mobil. Takže tak. Good morning. Jsme parkovací místo pro auta, kde najedu na trajekt. Husté. No, to je jedno, prostě jsme ve Francii. Čekáme, až pojede trajekt, který jede až za hodinu a 3/4 asi. Takže super! Větší záchrana, jo. Tohle to není loď, jako spíš nějaký hotel. Oh shit! Mi voda. Bože. Pak potřebuji Bára, ať mu děláš fotku. Co? Hi! Když se teďka rozjede a ten mobil spadne, tak se půjdu za... Musíš tam furt lézt? It's in the air, like a blazing flare. Just stand, 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Kiss
vysušené vlasy, ale to nevadí. To nevadí, protože... Právě jsme v HM-ku, máme rozchod, já jsem zase switchla zpátky na mobil, protože s tím foťákem je tady teď složité trošku a půjdeme se tady kouknout. Já jsem happy, já jsem našla tady tuto blbost, to všichni žerou na TikToku. A kolik toho máš? Hodně. Nemám nic. Ale jsme, v, jak se to jmenuje, prostě všechno za Libru. Tam musíme. Tam? Tak jo. Ahoj všichni! Já vím, že to teďka bylo takhle trošku halabala, prostě nic jsem neřekla moc, protože jsme byli prostě furt někde, byli jsme v shopech, byla rada udělat holu, dobře, ale byli jsme zkusili na mole, dostali jsme nějaké info, co budeme dělat další dny a je to dobrý s těma rodinama. V 7 hodin se nás rozvednou, tady pijeme ještě pamětní své zlaté. Zjistila jsem, že když jsem dělala v vlogu ten sirup, tak to chutná fakt jako strašně podobně, akorát tohle je sladší. Ale ty, protože asi do teďka vydávají i cukr, ale je to strašně dobrá. Takže já jsem si koupila Milky Bar, tohle, víš jak takhle. Pak tu mám halloweenské marshmallowny. Protože asi nemajím, ale... No, to si taky myslím, no a stály 1 libru. Všechno stalo 1 libru. Ne, no, něco dvě, něco nevím. Víc, ale bylo to okolo 1 libry. Já jsem třeba za 4 věci platila třeba jakože kolik? 7 liber asi? Popcornové chipsy, které chci zkusit, ještě jsem je neměla. A nakonec tu mám pro mého tatínka cookies. A teď předám slovo Ellen. Tady mám tady tuhle blbost, kterou jsem viděla prostě na TikToku. Všichni tam prostě jí, jak Američani, tak asi jak tím pár Američani nebo tak. A jsem našla taky Skinny Dream, to je tež, jsem viděla prostě na TikToku nebo tak. A Sour Patch Kids. Takže tak no, my půjdeme ještě chillovat, máme asi ještě 2 hoďky. Takže se tím mějte, čusky! Ahoj! Jo. Čum. Cool. Marks and Spencer. Vánoční stromek, jako OK, OK. Oh, vidíš tam to? Jo. Tak tam jdeme. Jdeme na dětské, jo. A hlavně tady se na vás nikdo nedívá divně, že chodíte prostě s kamerou a jako s mobilem. A v Česku by tohle to jako úplně neprošlo. Tady je fakt všechno. I love it. Opět jsme šli do nějakého dětského obchodu, samozřejmě tady je hned Hogwarts prostě všude. To je cute. Tohle. Ty, vidíš to? Ty kočky. Nebo co to je? Co to je? Jsou to kočky? Já nevím. Králíky. To je cute. Krása, Báro. Už víme, kam jdeme dál. Takže teďka už půjdeme za chvilinku na sraz. I když teda jako máme ještě čas, takže možná to prolezím ještě z druhé strany. Jo. Uvidíme. Už jsme tady dojeli, tady úplně na hovno světlo. Mám jebáky po celém čele, co mi udělali. Mám teďka krásně ty doly, protože půjdeme do sprchy. Měli jsme večeři, byla jako good. A oni jsou fajní. Jsou fajní. Až pokojíček vypadá, takže tady máme prostě poschodovky. Room tour s barčou. Skříň a zrcadlo. Takže tady jsem ozbrojenou. Takže bye. Dobrou.